Chápi ještě, jo. Já, dobrý, můžu, já můžu. Můžem. Tak dobrý den, přátelé, já jsem DJ Tiggy, vedle mě sedí Holly the Big. Ahoj, ahoj. A dneska jsme si pro vás připravili speciální díl, který je teda bohužel bez hosta, za to je s námi dvěma. Doufám, že jsme dostatečná náhrada. A chtěli bychom teďka taky i trošičku poupravit koncept našeho afterparty podcastu a nově bychom ho chtěli vydávat méně častěji, ale za to s lepším videem a zvukem a s klubu. A s lepším obsahem. Lepším obsahem. A hlavně by to mělo být natáčený nově v klubech, takže možná jste poznali, když je to dlouhá doba, co to tady bylo otevřený, že právě teď se nacházíme v Retro Music Hall. A vlastně z retra bude náš ten první pokusný díl a další rozhovory už bychom dělali právě v klubech nebo na zajímavých místech toho, kde se zrovna naskytne příležitost a jaký bude samozřejmě host, aby se na to tematicky hodilo. Že tam budeme někoho zmácháče, tak budeme muset asi na plášť. Čímž vlastně i hážem rukavici všem promotérům, provozním a podobným lidem. A možná se nám i můžete ozvat s tím, že byste měli nápad na nějaký zajímavý místo, kde můžeme natáčet. Rozumím, ale musím s elektrikou. Ideálně ne v lese. Ale nějaký procházce tak na skále někde. Tjo. Jo, na kameni, že bychom třeba namácháči. No, ale to vlastně vůbec není špatný nápad. Domluveno. OK, no a o čem to dneska bude? To je dobrý si říci. Dneska to bude o tom, že jsme si pro vás připravili nějaké aktuální zprávy ze světa elektronické taneční hudby a tyhle ty zprávy mělo by to být to, co se děje v posledních několika týdnech a mezi námi dvěma by měl teďka tady probíhat nějaký dialog nebo nějaká rozmluva o tom, co se ve světě děje a hovořit k tomu tématu jako takovýmu, tak na tom bychom rádi postavili dnešní speciál. První díl, tam jsme si spíš kecali jako i freelance. A možná, že se pokusíme i vám právě vždycky předat nějakou informaci stravitelně, ty téma nějak uchopit a pojmout. Možná buďte trochu schovývaví, nemusí to být na poprvý hned to, ještě, to ideální. Ještě je dobrý zmínit, že Holly včera popíjel, takže děkuju. Je dneska ve formě. Není mi nejlíp. Okay, a myslím, že asi posluchači vědí, že tenhle ten náš podcast je takovej spíš jako free, že netváříme se úplně oficiálně jako... Oficiální jsme. Příště kravatu a košily. No dobrý. Okay. Já bych se vrhl do prvního tématu. Jiří, co pro nás máš? Hezky se mi hodil. Ne, my když jsme se na dnešek připravovali témata, tak jsme tam našli nějaký průniky a největší průnik, který máme oba dva zapsaný na prvním místě, je ohledně Avicii, protože to vlastně uplynuly 3 roky, konkrétně to bylo 20. dubna, kdy Avicii zemřel. Byl to v roce 2018, kdy byl nalezen mrtvej ve svém hotelovém pokoji v ománském Maskatu, kde trávil vlastně dovolenou. Paradoxně, že tam vlastně čerpal energii na další album nebo další vlastně single, který měl v přípravě. A on se říkal, že to bylo vlastně jeho oblíbený místo, ne? Ten román, že on se tam vracel pravidelně. Jako. On dokonce on tam byl i snad se svojí přítelkyní, českou přítelkyní, že jo? Přechodil s českou modelkou. Já teďka popravdě se nespomenu na jméno, abych řekl pravdu. Jinak bylo potvrzený, že Avicii vlastně spáchal sebevraždu a na jeho konto bylo založena vlastně jeho rodiči Klásem Berglingem a Anky Lindenovou, tak byla založena jako organizace. Nadace, tak děkuji, hledal jsem to slovo. Byla natočená nadace a tato nadace právě pomáhá lidem s takovýhlema psychickýma problémama. A my jsme na tohle konto vlastně ještě předtím, než jsme spustili, jsme se bavili, že těch DJů bude víc. Ty jsi zmiňoval taky jedno slavného DJ, který má s tím problémy. Nedávno jako zajímavý článek o tom, že Oliver Heldens vlastně trpí nějakou jako maniodepresí nebo bipolární poruchou, kdy on prostě na veškerých svých akcích anebo i v osobním životě nemůže ani moc jako kalit, nepije, protože by mu to prostě nedělalo dobře. A všeobecně je to jako široký téma, kdy kolikrát vždycky jako vyvstane taková ta otázka,
ty DJové, že jo, bejvají unavený, mají toho plný kecky a možná se to dřív dost přecházelo, ale v těch posledních letech i takový smutný události, jako ta smrt to, aby čeho jako tohle to odevřeli, no. To je pravda, on vlastně s chodou okolností ve stejném roce skončil i Hardwell. Vlastně, retirement. A ten vlastně sám říkal, že si potřebuje dát pauzu od celého toho koloběhu showbiznisu DJskýho, ve kterém se pohybuje. A to samý měl i Skrillex. Skrillex měl vlastně taky na rok pauzu. A to si vím, že vlastně Skrillex, obrovský jméno, který tak. Jako tam byl, že to bylo jako už mimo ty hranice té elektronické hudby. Hmm. To bylo jako prostě globálně známý člověk a taky se, že jo, úplně ztratil, schoval se do ústraní, nebylo o něm slyšet nějakou dobu vůbec. Hmm. No, je to pravda. No a pak tady máme opačný extrém, a to je Steve Aoki, který dokonce má dokumentární film, který se jmenuje Vyspím se, až umřu, který jede jako do extrému, dělá x projektu a hlavně má snad nejvíc show z DJ, z takovýchhle jakoby těch větších men DJských. A tuším, že to bylo snad 250 show za rok. Tam si pamatuju, že k tomuhle existují i extrémně zajímavé čísla. Většinou se dělají nějaké různé porovnání toho, jak je net worth těch DJů a producentů, což znamená nějaká jejich hodnota, kolik dostanou za ty vystoupení a svoji produkci. A u Steve'a Aokiho byla jedna extrémně zajímavá věc, že ten člověk, přesně takhle, jak to tlačí jako do extrému, tak on sám o sobě není tak drahej, jako ty větší globální jména, ale vydělá tím, že udělá těch eventů a vystoupení tolik, že je vlastně dohání a je v tom žebříčku těch top 10 a furt se tam drží jako mezi nima. Tak no, on se, přesně jak říkáš, on se řadí mezi nejlépe vydělávající DJ, ale není to kvůli tomu, že bere, jako samozřejmě ty peníze nebudou malý. Jako, nejsou malý, jo, ale když to porovnáš s těma s těma ostatníma zahraničníma hvězdama, tak to je jako třeba méně jak polovina určitě, no, prostě tam. A jak ty vůbec se na tohle díváš, nebo co si myslíš o tom, jako je to, protože ono se jako říká, že ten DJ, producent, potřebuješ jako mít tu chuť do toho a musí tě to bavit, když tě to nebude bavit, tak to nikdy nebudeš dělat pořádně, ale jako myslíš si, že platí nějaký pravidlo, že jako ty DJs a producenti prostě vyhořej, nebo že to je fakt jako každý to má jinak? Já si myslím, že se ti to může samozřejmě stát, že ono to asi to, co celou dobu chceš. Že aby to bylo to, aby, že aby do toho to, šlapeš a letí to. Aby to bylo. No vlastně já jsem shodou okolností, nebo to není úplně shodou okolností, ale koukal jsem právě na dokument o Avicim, příležitosti těm třím letům jsem se ho připomínal, kterým jsme teda, mimochodem si udělám reklamu, financovali titulky, jako House Magazine, který jsme zaplatili. A tam on vlastně říká, já jsem si vlastně nedovolil představit, že bych to nikdy dělal jinak. Říká, já jsem jako chtěl zpomalit, chtěl jsem to dělat pomaleji, ale ono to prostě jako nešlo. A byl jsem pod velkým jako stresem. Tam je vlastně na vystoupení v Ultra Miami, kde on se vracel na nějakou pauzu, že jo, a vracel se potom. A první show, nebo nevím, jestli to byla přesně první, ale nějaká větší po takovýhle pauze, tak byla na Ultra v Miami a oni tam vlastně v tom dokumentu ukazují, jaký to byl strašný nápor stresu, protože on dodělával poslední edity ještě v autě pod stage 5 minut předtím, než šel vůbec, tak dodělával ještě edit, kopíroval, scháněl tam na nějakou prázdnou flešku, aby to mělo. To už je pak hodně o tom, že ty lidi, nebo ty pak jako tlačíš a pušuješ sám sebe, že jo? Ty seš jako sám sobě bičem. A u něj teda ale ještě, jestli si dobře pamatuju, i z toho dokumentu, který teda jako je dost nervy drásající. Pak teda další otázka je, že vždycky ten dokument a 10 lidí řekne 10 názorů, jak to bylo, nebylo, je podle mě jako hrozně složitý a měli bychom všichni být vždycky opatrní s jakýmkoliv souzením těchto věcí, protože zvenčí jako se hrozně těžce dá poznat, jak ty věci doopravdy jsou uvnitř. Ale tam jako bylo super vidět i že to není jen o něm, ale že ten management, ten, jo, co to na něj jako naházelo za stres a musíš teď letět tady, teď musíš tohle, teď musíš vydat single k nějakému datu
A ty kola toho show businessu prostě jsou neúprosný. To je... hodně ho tam vlastně v tom dokumentu tlačil ten jeho manažer, tak ten na ní. Tam hodně bylo asi vidět, to jako, nemusíte s tím každý stotožňovat, ale na mě to působilo, že šlo hodně o ty peníze prostě a on tam vlastně ten tam je dobrý, že je to jako autentický, že ono je vidět, jak on vlastně z toho byl nešťastný ve finále. A dobrá, líbila se mi tam scéna na tom hotelovém pokoji, kdy on sepisuje to prohlášení, že teda jako končí, že je mu to jako líto, ale že to prostě dál nedává. A ten jeden ten kamarád mu říká, no ale víš, že tam budou jako hejty na tebe. A on mu říká jako s podivem, a proč by měl nějakou jako hejtovat, teď jde o moje zdraví přece a já to takhle cítím prostě. Jo. Takže, a pak je vtipný, že vlastně si kolikrát myslíme, že oni to třeba ty komentáře nepročítají a ten Avicii opravdu tam seděli nad tím a pročítali se ty komentáře od lidí, co na to říkají a který naštěstí byly všechny jako, nebo většina jich byla jako prostě pozitivní. A možná jedna zajímavá věc k tomuhle je taky to, že ať se nebavíme jen jako o smutných věcech, že ono to taky funguje. Jsou lidi, kteří celý život se pohybují v tom biznise a celý život jim to všechno šlape, jak má. Jo. Příklady za všechno můžou být třeba Tiesto, Laidback Luke, nebo podobný jména, to jsou prostě pionýři té taneční hudby a té scény a jako nevidíš kolem nich nějaký velký kauzy, problémy, nebo že by se něco dělo. Takže ono to asi jde, ale není to pro každýho, není to jednoduchý. Ne, to pravda. No. Je fakt, na to Tiesta, jak jsem narazil, tak vlastně společně asi s Arminem, to jsou v té desítce jako nejdéle se držící jména vlastně kolik přes 20 let, ne? Možná kolik to bude. Nedokážu ani tipnout. Že já myslím, já kýdám, jako, že Tiesta... když jsem tuhle nedávno zjistil, že od Tiesta ten slavný videoklip, kde on stojí v té stage, kde kolem něj jako běhá ta led stěna, tak že to snad je z roku 2006 nebo 2008 nebo něco, tak jsem byl úplně hotovej. No. A já mám takový dům, že Tiesto právě oslavoval 20 let jako na scéně, něco takového. Takže, a jak říkáš, no, není to pro každýho, ale asi je potřeba už, když si jako rozjetej, si umět vybírat a Nastavit si balanc životní. Nastavit si. A ono nemusíme nakonec chodit daleko. Já si myslím, že občas i tady DJ z český, a je úplně jedno, jako jak moc, na který úrovni znají takový ten víkendový schon, kdy z mejdanu na mejdan, ještě k tomu se tam jako vyndáš, seš ožralej, teď ti není dobře, musíš, přejíždíš. Jako kdo? Ale to ti v neděli skončí, že jo? Jenže tomu... no jasně, Aokimu oni takový... to mají 24-7, jedou neustále, jasně. No. Ale ty zase, že tam je taky jedna důležitá věc, že hrozně jako super názor, který jsem slyšel a který se mi líbí a stotožňuju se s tím, je, že ty lidi kolem sebe mají ale tým dalších lidí, který jejich jako jediným cílem je udržet na té trati a starají se o to, aby prostě všechno běželo, fungovalo a vlastně to je úplně jako pak jiná věc, než když ty, že jo, přes týden chodíš do práce, máš milion dalších aktivit a tohle je vlastně něco, co milujeme a děláme to navíc. Jo, že to jsou pak jako taky úplně jiný. Tak, ale máš samozřejmě v Česku i DJ, který, že jo, se živí jenom na plný úvazek. No. Že, a to jsou jednak ty klubový DJové, ale máš i svatební DJové a takový, když přijde sezona, a teďka si vem, že ty tam asi ještě rozkládají techniku vlastně a všechno připravujou, no. A nemají to jednoduchý s těma lidma, ta práce s lidma kolika. Postavíš tu stage na té svatbě, musíš tam několik hodin hrát a pak nad ránem chtějí kabáty, tak... Máš radost. Máš radost, ok. Já bych se přesunul asi k dalšímu tématu teda. A bude tvoje nebo moje? Tak já zkusím nadhodit a já myslím, že tam se zase potkáme taky. Dobře. Teď velká věc, vlastně, že jsme v digitálním světě a objevila se věc, já teď přesně nevím, jak se ty tokeny jmenujou, jestli mi pomůžeš. NFT tokeny. Možná vlastně uveď, protože ty tam máš i líp popsáno, o čem to celý je. Jasně, tak NFT token je, představte si sběratelskou kartičku, třeba hokejovou, v mládí jsme sbírali hokejové kartičky. To jsou vlastně převedené hokejové kartičky do digitální. Tak, akorát je to do digitální podoby, takže vy koupíte třeba obrázek, prostě, který jako je soubor obrázek nebo hudbu, nějakou MP3, něco takového. A je to unikátní soubor, je prostě jako jedinečný a kupuješ vlastně to prostě... digitálně podepsaný. Ne? Digitálně podepsaný a kupuješ to jako sběratel, stejně jako se dají sbírat prostě obrazy nebo známky, tak nově se dají sbírat NFT na tokeny.
A možná jenom důležitý říct, že on ten token jde přiřadit jako k čemukoliv. Není to jen o hudbě, ale může to být například digitální obraz, jakýkoliv jako umělecký dílo. To tak. Já jsem koukal včera shodou okolností, jsem se to nějak zajímal, četl jsem o tom nějaké informace a včera jsem koukal na internet a nejvíce teda obrázku a gifu. Hudby zase jako není to. Jako je hudba taky. A dokonce čeče našel jsem tam nějaký hudební track. Jako znělo to tak amatérsky, že by si to v životě nepustil. $116,000 v aukci. No, ono celkově možná je důležitý taky, aby jsme vám přiblížili, jako proč tohle vůbec je, k čemu to je. Mně na začátku totiž to přišlo dost absurdní, jo, samo o sobě. Jako ta představa toho, že místo klasický MP3, vy si stáhnete jako track, který je jako něčím o tolik jiný, že za něj zaplatíte třeba i $1,000, tak je jako šílená, ale tam jde právě přesně o to, že ten umělec, teď to dělal Don Diablo, který prodal, myslím, track, nebo set. Byl to video set. Který prodal takhle svůj digitální videoset, ale ten majitel, že je jenom jeden na světě a jde prostě o to, že je tam prostě jen ten podpis. To je ten rozdíl, to, co to dělá jedinečně. Tak. Stálo to 1,1 milionu dolarů, myslím, že to prodal za tuto částku Diablo. Což je šílená věc. Ale narazil jsem teďka na nějaký, teďka zabrou jsem trochu do konspiračních teorií. Dámy a pánové. Holy, odchází právě. Narazil jsem někde na nějakých zahraničních webech, že je možný, že se to třeba koupil sám, že se tím některý ty umělci, nemusí to být třeba jeho případ, ale stává se mezi těma umělcema, že si zvyšují hodnotu pak jako svýho díla. Přece jenom je to dražba, jo, Mm-hmm. si. A jak říkáš, Don Diablo, ale byl to drahý videoset, já jsem koukal, že je to natáčený před zeleným plátnem, je to jako film tak, koncipovaný, tak. Protože on tam lítá, měl na sobě přidělaný takový ty vlasy, popruhy, aby ho mohli nadzvedávat, on tam lítá během toho videosetu a tak dále, protože na Instagramu a na jeho sociálních sítích tak byly nějaký úryvky z toho toho a vlastně jak na tom... Takový to making of video, a takže to oni tam všechno tohle to ukazovali, a takže ta produkce nebyla asi úplně levná teda toho, jo? Toho videosetu. Já nechci úplně přeskakovat mezi tématama, ale teď začal jednu fakt zajímavou věc, která se k tomuhle jako asi taky nějak vztahuje, a to je to, že ty jsi řekl, že ty umělci sami sobě jako nadsazují tu hodnotu a extrémně jako zvláštní věc byla, že nebo pro mě, že třeba v Ázii se DJs jako bookujou a poměřujou a vyplácejí podle toho, kolik mají followerů na svých sociálních účtech. Což je jako zajímavý přístup, kde pak ty lidi vlastně jenom nahánějí co nejvíc lidí na ten svůj účet do té bubliny. A vůbec to ale podle mě nevypovídá o tom, jako jestli vůbec za prvý ty lidi, kteří tam jsou, jestli jsou relevantní. A za druhý, jestli ten DJ nebo producent opravdu má takovou hodnotu nebo nemá. Ale je to zajímavá věc. Že to... No, ono to funguje prakticky tady, akorát to už veřejně nemluví. Takže ono jako... Jednak většina organizátorů třeba festivalu, co znám, tak se řídí DJ Magem. Všichni na tu anketu sice nadávají. Ale každý se podívá. Ale každý se podívá. A... V drtivé většině ty organizátoři tady jako velkých festiáků do té ankety koukají. Prostě. A myslíš, že se tím fakt i řídí, jo, při tom bookingu? Určitě. Co jsem mluvil, jako takhle, asi si neřeknou, hele, tohle je na 50. místě a tenhle na 63., tak vezmeme radši ho. Tak to nefunguje samozřejmě. Ale když děláš booking na velký festival, tak koho pozvím jako headlinera. Co uděláš? Někdo, kdo bude v top 20. Tak, otevřeš DJ Mag a otevřeš si první 20. Prostě takhle to je, jo. Takže... Tam pak zase každá strana, teda každá... Mince má dvě strany, děkuju. Ano, kocovina, funguje, úřadu. Tak on taky pak existuje, že alternativní žebříček, který dokonce taky teď už dělá, že jo, dělá to DJ Mag taky? No, DJ Mag dělá nějaký... S Beatportem nějak dohromady. No, ale oni dělají, DJ Mag dělá ještě undergroundové, jakoby, tak. A Beatport pak má svůj vlastní žebříček, ale tam je to na základě prodejností, kolik se jako prodá tracku. A tam je zajímavý, že to není vůbec jako poměrově jednak jedný. Že lidi, kteří třeba v těch prodejích jsou top 50, tak kolikrát vůbec nenajdeš na tom DJ Magu v top 50 podle té
popularity té volby. No, ale tak teďka jsme úplně jako úplně v jiném tématu, jo. Ale já ti naprosto přesně vysvětlím, proč to tak je, jo. Tohleto mi často omlacují lidi z underground scény. No jo, podívej se tady na Beatport, tady nikdo nekupuje, nějaký Dimitri Vegas Like Mike. No to je jasný, protože Dimitri Vegas a Like Mike je na Ulošto, že jo. Když to takovej Mark Knight tam není prostě, nebo já nevím, v Solomon, nebo rozumíš, jo. Takže ty lidi... A to je otázka, jestli je to správně. To nevím, to se nechci soudit, ale ty lidi, když si chtějí stáhnout a chtějí hrát track od Dimitri Vegas a Like Mike'a, tak jednoduše... Tak ho vypirátěj prostě. Protože tyhle ty mainstreamové věci mají mnohem větší jako pirátovost než jo. To, co to. A já se musím přiznat, že jednu dobu, teďka už teda všechno nakupuju ofiko, jako já nevím, posledních pár let, ale dřív jsem to taky tak dělal, že jsem mainstreamové věci stahoval, prostě pirátil a ty technotracky, nebo ten tech house, který jsem chtěl hrát, tak jsem nemohl sehnat nikdy. Takže na Beatport. Takže jsem ho musel koupit. Musím. Takže opravdu jako prvních několik let jsem prostě poctivě nakupoval jenom underground, no. A takhle to taky jako možná ještě zpátky, ať se vrátíme k těm tokenům. NFT tokeny. Máš jednu zajímavou věc. S tím technem rovnou navážu a provážu to s těma NFT tokenama, protože Elon Musk, vlastně člověk, který stojí vlastně za Teslou, a poměrně IT vizionář a za SpaceX taky. Je to tak. Tak tenhle člověk prodává technotrack formou NFT právě. Dostalo se to do oběhu mezi všechny jakoby významnější média, co se zabývají elektronickou taneční hudbou. A Elon Musk, on nenapsal přímo, že je to jako jeho technotrack, ale napsal, prodávám technotrack. Jo? Takže kde se vzal, tu se vzal. Asi to neprodukoval, samozřejmě. Nicméně se to dražilo. Nebo teď, abych nelhal, teda nevím, jestli už je to vydražený nebo ne, protože tato zpráva, kterou my jsme psali, tak je zhruba nějaký měsíc stará, tuším, jo, a jestli ta ta dražba, jestli proběhla, tak ještě nevím, abych řekl. No, každopádně, NFT tokeny, možná budoucnost, jedna z dalších cest a něco, s čím se asi musí počítat do budoucna. Teďka na mě ještě vyskočilo, včera nebo dneska, teďka nevím, tak Umek k tomu vydal nějaký velký rozhovor a bude dělat NFT livestream. A on prodá ten livestream jako token a vlastně bude moct na něj koukat jenom ten jeden člověk s tím tokenem a pak vlastně dostane i ten set jako nahraný ten člověk. A teď možná, že některý z vás, co nás posloucháte, si řeknou, a není to jenom jako tady nějaký výstřel do tmy, že teď je to trend a ono to zmizí. Co tvůj pohled? Je to jen výstřelek, nebo je to něco, co ti dává smysl? Já, jak jsem se v tím včera tak jako pročítal, tak jsem si jel několik jakoby těch největších portálů na světě, který to prodávají. A točí se v tom teda hrozný peníze. Jako hrozný peníze. A to já si myslím, že je ten základ. No. Je to prostě asi tak stejný jako s tím Bitcoinem třeba. No. Prostě že spousta lidí říkala, že to padne. A teďka už je to v takové fázi, že to prakticky padnout asi nemůže. Prostě, no. Že s tím nebo nikdy neříkají nikdy samozřejmě, ale už je to taková zaběhnutá věc, která není úplně nováčkem. A já si myslím, že ty NFT tokeny jsou na začátku a můžou to dotáhnout do nějakého stavu kryptoměn. No. OK. Vrhneme se dál, tak já mám tady další téma a konkrétně to se bude týkat Tomáše Kostlina. Je to vlastně dva měsíce, kdy nás opustil jeden z nejlepších českých DJů a producentů, který bohužel podlehl na rakovinu. On pravidelně vystupoval na akci Transmission. A se dá říct, že byl vlastně rezidentem, ne? A na United Music, který stojí za akcí Transmission, se rozhodli, že uspořádají 24-hodinový livestream Tribute to Thomas, který měl vybírat, nebo stále ještě vybírá peníze na boj vlastně proti rakovině. Tomáš, vlastně Jakub Doja zmiňoval i tady v našem podcastu Tomášův projekt Trancer Against Cancer, kdy Tomáš vlastně... Dělali i lokální eventy tady v Čechách, že jo? Tak, dělali vlastně eventy a prodávali takový hezký trička. No a právě tyhle ty trička jste si během toho livestreamu Transmission mohli koupit. A během toho livestreamu se vybralo 2150 euro, k tomu vlastně Net Music posílala i tiskovou zprávu.
A aktuálně se United Music vlastně domluvilo, protože je to na nějakém veřejném účtu, transparentní účet, tak, abych to řekl celá přesně, na nějakém transparentním účtu tyhle ty peníze a ty transparentní účty musí po nějaký době skončit. A to, co jsem slyšel teďka informaci, tak United Music se s nima domluvili a ten účet bude prodloužen, tuším, že do poloviny června, takže stále se dají ještě ty trička objednat, případně poslat peníze, pokud byste měli zájem. Určitě na to mrkněte, na United Music. Koukněte na United Music nebo na House magazínu, super článek k tomu, celá tiskovka. I koukám, že tady jsou vidět ty trička, přes QR kód si to můžete naskenovat, koupit. A je to pro dobrou věc. Hlavně. A kdo nás bude poslouchat na YouTube, tak já hodím do popisku asi odkaz na to rovnou, abyste věděli, kde můžete. Jinak zajímavý je, abyste si nemysleli, že tam vystupovali na tom streamu nějaký malý jména, tak set nahrál třeba Orjan Josen, že jo? Já se přiznám, že když jsem četl ten line-up v uvozovkách, tak já se cítím jako silně nekovaný, jako co se týče trancový nějaký scény, takže jsem moc jako nerozpoznával, ale bylo vidět, že tam byly super čísla, jako co se týče sledovanosti, protože ono tam vidíš, kolik lidí kouká v ten daný moment a jako je vidět, že to Transmission má prostě celosvětový dosah. No. A dokonce v té tiskové zprávě ještě čtu, že on ten stream teda byl původně plánovaný na 24 hodin, ale protáhl se na víc jak 35 hodin. Dokonce. Prodloužená jízda. After party. OK. A jak jsem říkal, do půlky června, tak je to přesně do 18. června. Je to teda proto. A jinak vystupuje tam Jorn van den Hoven, Alessandra Ronkon, Roach, Orjan Josen, to jsme zmiňovali, Reorder, vlastně slovenský, Super 8 and DJ Tap, Ruben de Ronde, člověk, který dělá vlastně s Arminem, Asod, že jo? Jasně. Ten, který je s tím ve studiu, tak ten přímo. A těch 2150 euro jsme zmiňovali. Dá se, pokud byste nechtěli tričo, dá se přispět i jednorázově, jak jsem říkal, odkaz bude na YouTube. Tak a jdeme dál. Tak. Jdeme dál a já bych se teď bavil o tom, to bude trošku kontroverzní, doufám, že tady... My se pohádáme. My určitě ne, ale doufám, že někdo nevzplane doma v židli, až to uslyší. Pojďme si říct něco o tom, jak bude a nebude vypadat asi léto a jak vlastně bude vůbec vypadat budoucnost festivalu, ať už u nás nebo ve světě. Oba dva máme asi dost nadčteno. To, co prostě sleduješ ty trendy, tak zase klasika, že jo, Nizozemci prostě jsou, mi přijde nejdál už, kdo vlastně dělali i festivaly nějaký menší už na základě toho, že se lidi otestujou, jdou na festiák. Vypadá to, že to funguje. Ale já si vůbec jako zatím nejsem jistý tím, za prvý, jestli tady u nás je nějaká vůle jako ze strany státu, aby se to vůbec dělo. A za druhý, jestli to je proveditelný a jestli tohle je cesta, nebo co ty si myslíš, jako, že se stane s festivalama? Protože já nevěřím tomu, bohužel, a doufám, že se nám třeba povede ulovit někoho z Beats for Love, takže zdravíme, ale že takovýhle festiáky jako letos budou. Jo. Já se bojím, že prostě v Ostravě nebude 40 tisíc lidí někde pobíhat. Já doufám, že jo. Já jsem optimista. Já bych chtěl, ale bojím se. Já ti doplním v těch úvodních pár větách, který jsi říkal. Já jsem vlastně s okolností předevčírem četl, Holanděni to vyhodnocovali, nebo vyhodnocují postupně. Takže jako mají nějaký výsledky toho, jak to funguje. No a zatím teda nejsou výsledky těch akcí. A ještě aby teda rozuměli posluchači nebo diváci, o čem se bavíme, v Holandsku udělali akci, kde všechny lidi otestovali předtím. Při vstupu. Při vstupu, bylo tam 1000 lidí, bylo to v Zikodome, vystupovali třeba Samery James a Ryan Marciano. Byl tam Samfeld, ještě tuším a tak dále, další DJové. A oni tam zkoumali i to, jak se ten vir šíří. Oni, to už se moc nepsalo v těch tiskových zprávách, ale měli to na webu, že měli rozmístěný infračervený kamery různě po... Jo, sledovali po jako doloženě. A po té budově a sledovali, jak ty lidi na sebe prskají, neprskají. Fakt? Možná zajímavá věc, kterou nechceš vědět a vidět, jak to vypadá na takovém festivalu. Tyjo. Ty ty posluchač akorát odrazuješ. Už se všichni určitě těšíte, až na sebe naprskáme zas někde.
Ježišmarja. OK. No a zatím oni těch akcí dělali víc, nedělali jenom party, a zatím vyhodnocovali pouze, pouze divadla, tuším, že to bylo, a ty výsledky jako byly takový někdy uprostřed. No. Nebyly ani úplně pozitivní a nebyl to úplně jako vyloženě průser, ale škoda toho, že to není něco, kde bychom si mohli všichni jako... Možná zajímavá věc pro vás všechny, co nás buď vidíte nebo slyšíte, zkuste nám napsat do komentu, jestli vlastně pro vás je zkousnutelný to, že by v ceně lístků, anebo vůbec vlastně ten přístup, jestli byste byli OK s tím, že byste se třeba měli otestovat před Mejdanem. To by mě zajímalo, jako co si o tom myslí i lidi, jestli prostě je to něco, že si řekneš OK, tak zaplatím prostě v ceně lístku 200 korun navíc, je to něco, s čím se dá jako žít a souhlasím s tím, že se otestuju jako pro tu bezpečí ostatních, nebo jestli je to něco, co pro vás je jako nemyslitelný a nestravitelný, dejte nám vědět. Já si myslím, můj názor je takový, že to asi stravitelný, zcela určitě, protože dneska jsem koukal na Čet24 a tam říkali, že ten test ze slin by ti mohl platit až 3 dny, jo, a ten test ze slin stojí nějak 60 korun, jsem to viděl dokonce prodávat. Takže jestli máš zaplatit takovou ceně lístku, který stojí, já nevím, kilčo, prostě do klubu, tak jako ještě 60 korun, nebo jestli to bude v ceně lístku, nevím. Hlavně, aby to povolili. No. Ale jinak teda, jestli ještě k tomu rozvolňování, tak my jsme vlastně narazili teďka na balíčky, asi si viděl. A dámy a pánové, v balíčkách není o klubu a festivalu ani slovo. No, právě je, ale moc lidí to neví. Takže je to nějak schovaný, já jsem to z toho teda nevyčet. No, je to schovaný v balíčku číslo 5 a jsou tam festiáky do 500 lidí. No, ale pátý level byl někde pod 75 na 100 tisíc. No. A ono je to teda takový naprd počítání, protože všichni vidějí ty denní přírůstky a tohle to nevíš. Tak teďka zhruba jsme na nějakých 170 lidech na 100 tisíc. Mimochodem, ať víte, co tohle znamená, ta metrika, tak vlastně by se mělo rozvolňovat podle toho, kolik bude nakažených na 100 tisíc obyvatel. Tak. A to číslo jako bylo poměrně teda v tom pátém levelu fakt už nízký, takže to se bojím, že to je dlouhá cesta teda do téhle mety 500 lidí. No, já jsem furt optimista a věřím, že do června se to stihne. Musí. Já mám od září minulého roku, přátelé, překládám pandalen a mám ho teď na konec června, jestli nebude, tak já už nevím. Jdeš do Hanska. No, to pojedu. To jsem si udělal mimochodem radost. Teď jsme si v týdnu koupili lístky na Liquicity Dramy. Jo. Kousek od Amsterdamu, ať si to taky zpestříme. A mělo by to být uprostřed léta. A počítají přesně s tím, že tam přiletíme, otestujeme se, vstup, všechno sluncem zalitý. Tak snad se to stane. Já navážu tím a tím na další téma. Můžeme se pak ještě vrátit k tomu projektu Cesta ze tmy. Ale když mluvíš o tom Holandsku a o Beneluxu a o tom okolí tam kolem, tak Tomorrowland, který se taky musel přesunout vlastně z klasického červencového termínu. Tomorrowland je teda 2 víkendy, vždycky jeden víkend a hned další víkend, potom vždycky pro jednu skupinu lidí, není to tak, že máš jako 6 mejdan, právě proto, aby uspokojili co největší množství Tak ta poptávka lidí. Je obrovská, že jo? Obrovská, ale nám říkala tisková mluvčí toho festivalu, že ve chvíli pustí lístky, může se tam dostat 60 tisíc lidí na jeden den. Oni vždycky, když uvádějí 180 tisíc, tak uvádějí za 3 dny. Uh-huh. Může se tam dostat 60 tisíc lidí na den. A ta tisková mluvčí nám říkala, že ve chvíli, kdy pustí lístky, tak na serveru evidují 2 miliony žádostí. Takže asi... Vlastně každý, kdo jste si možná i zkoušel kupovat lístek na Tomorrowland, tak víte, že to je jako proces. To není, že přijdete a koupíte si někde v klidu lístek, ale vy se musíte vůbec zaregistrovat do nějaký fronty, kde pak doufáte, že vás vyberou, a když vás vyberou, tak si můžete koupit lístek. No, to není úplně jako vybírání, ty se musíš jenom zaregistrovat k tomu, abys to mohl koupit. A ve chvíli, kdy oni spustí ten předprodej, tak pak záleží, first in, first out. Jak rychle klikneš a jak bude rychlý tvůj server z Česka. Ale to důležitý? To důležitý, proč se o tom bavíme, je to, že Tomorrowland teda musel by přesunout na konec srpna a dostali jako festival od vlámské vlády. Vlámsko je jeden ze 3 regionů v Belgickém království, jako u nás Česko, Morava, Slezsko, tak tam je prostě Vlámsko. A vlámská vláda jim dala 1,8 milionu euro, to je zhruba nějakých 50 milionů českých korun, jako injekci prostě finanční tomu festivalu.
No ale tuto injekci oni musí letos využít. Takže teďka aktuálně mezi fanouškama vznikají dohady, jestli se to nezruší znova nebo ta. No ale oni nesmějí, protože oni by těch 50 milionů museli vracet. A to znamená, že Tomorrowland letos bude 100%. Teďka jsem četl, vlastně chodí nám tiskový zprávy o Tomorrowlandu do e-mailu, a kde oni řeší, jakým stylem to bude. Tak určitě bude testovací vesnice, jako v překladu tomu říkají, kde budou jako lidi nechávat teda testovat. Zatím teda není dořešený, jako, co se stane, kdo bude jako pozitivní, jestli se vrací cena lístku nebo nevrací a je nějaká karanténa. To zatím jako nikdo neví. Ale každopádně Tomorrowland letos bude, nebo vrátí skoro 2 miliony euro. Jo, to je zajímavá věc. On stejně tak se posouval i Awakenings, který, že je taky obrovský festival pro desítky tisíc lidí. A tam vím, že taky byl posun někdy na konec září. Takže ale jako pozitivní věc je na tom, že to vypadá, že ten Holland nebo ten Benelux celý, že to pojede. Bude to. Je to v Belgii, no. No a jinak ještě nám v té tiskové zprávě psali, že pódium pro letošní rok je již postaveno a nachází se v našich skladech v Rumstu, řekla tisková mluvčí vlastně Debbie. Takže oni jsou už prostě ready, no, na všechno. Už jenom, aby se dala zelená a lidi se teda mohli, protože tomu testování se evidentně nevyhneme. Doufejme, že budeme zase všichni nažavený na live streamech koukat a těšit se. No, a pak tam ještě teda bych to doplnil, tak oni mluvili vlastně, jedna věc je testování a druhá věc je ty, co budou očkovaný. No. Ty, co budou naočkovaný, tak budou moc bez testu rovnou na festiák. No a tak od toho len z toho, ale můžeme skočit rovnou zase tady k nám a říct si, že tady byl pokus, tady byla nějaká iniciativa, která se jmenovala Cesta ze tmy, kde promotéři se dohodli vlastně s ministerstvem zdravotnictví a chtěli udělat pilotní projekt, který přesně měl to, co jsme tady popisovali, že funguje v zahraničí, vyzkoušet tady u nás. No ale světe, div se, co se tak mohlo stát tady v té naší malé zemičce. Ten promotér má všechno připravený, akce se měly konat v Lucerně, pokud vím dobře, byla to nějaká série, byli domluvený interpreti, rozběhlo se promo, no ale nový pan ministr zdravotnictví jim do toho prostě hodil vidle a řekl, že to nebude. Zarazil to. Jenom aby jsme doplnili, tak akce teda neměly být taneční nebo elektronická hudba. Tak? Ale jako koncert. Měly to být koncerty. Teďka nevím ty interprety, že snad kapela Jelen, to je snad jiný. MIG 21 tam byl, okay. Myslím. Okay. A to byl projekt Cesta ze tmy, kdy oni mají nějakou mobilní laboratoř. Já jsem si to pochopil, když jsem to zkoumal, takže je to nějaká předělaná záchranka, nebo je to jako sanitní vůz. Přijede prostě kára. Přijede ten sanitní vůz a do budoucna to mělo být fungovat asi, jsem teda pochopil z těch textů, že oni, ty si to objednáš, když chceš pořád akci, ty si to objednáš a oni vlastně přijedou jako na zakázku a na klíč. Testování na klíč. Je to tak, no, je to tak. No a oni vlastně chtěli udělat tyhle ty pilotní mejdany, jak si říkal, domluva s ministerstvem, bohužel to krachlo. A takže teďka... A to je jako to, co teda ve mně ale zbuzuje tady hrozný ten pocit té nejistoty, že no, chci být optimistou, ale fakt nevím vůbec to léto, jak tady u nás bude vypadat. No. Je to věštění z křišťálový koule, kdybych si měl tipnout, co bude a nebude. A je mi teda líto právě všech těch velkých, ať už klubů, eventů, festivalů, který jako musí zažívat hrozný peklo, protože to, že ten rok sám o sobě byl těžký, to všichni víme, ať už finančně, na nervy, na nějakou osobní psychiku těch lidí, který se o to všechno starají. A teď jako ten stát mi přijde, že vůbec jako nejde naproti a moc tomu nepomáhá. No já vlastně k tomu nemůžu nic říct, než souhlasit. Takový se v tomhle tématu shodneme. OK, pojďme dál. Já bych teďka zabrousil trochu do technického walkinga, jestli souhlasíš. Jasně. Tatarada. něco pro lidi, co mají rádi DJing, ale zase ne pro úplný oldschoolery, protože se pohneme nějakou technologií dopředu. A ty... Opět rozvíříme vodu. Takže vy, co hrajete z vinulu, tak to vypněte. My vám pak jenom napíšem do komentů, v který minutě to zase máte zapnout. Beatport totiž představil službu, kterou... jmenuje se to Beatport DJ teda. A vlastně budeš moct mixovat přímo z internetových stránek. Ona už existovalo něco jako Beatport Link, ale to vlastně Beatport Link fungoval tak, že ty jsi měl
ty jsi byl jako připojený na internetu z počítače, ale v tom počítači jsi měl furt nějaký mixovací program a ty... Ten se vlastně synchronizoval, že? Tak a synchronizoval se s hudbou, která byla online někde uložená, měl si přístup celý knihovně Beatportu. No a pro ty, co nevidí ještě, co je Beatport, tak na Beatportu se kupují MP3, je to znám, je to hudba a vlastně je to takový portál pro... Největší elektronický portál s prodejem hudby, tak. Se dá říct. Je to tak... Je to vlastně standard, dá se říct, jako ve světě DJingu. Tak. No a Beatport vlastně spustil svůj nějaký jako software na míchání hudby. Někteří z vás znají třeba Virtual DJ, tak něco v tom smyslu. Serato, Traktor. Tak. A je to uložený na online stránce, takže jenom přijdete, zapojíte notebook a prakticky můžete hrát. Ono to, ten Beatport DJ spolupracuje právě s Beatport Linkem, takže máte za nějaký měsíční poplatek, jo, zase je to na bázi, ale měsíčně tady něco platíš, máš přístup jednak k tomuhle tomu softwaru a jednak máš přístup i k tomu Beatport Linku a Beatport Link je, že máš přístup ke všem skladbám z jejich knihovny. Já se přiznám, že mně se tyhle věci hrozně líbí. Já jako Hype Train naskakuju, protože to, že ty máš vlastně za zlomek ceny, kterou bys musel utratit za to, abys tohle z toho jako mohl legálně držet, ten počet těch tracků, takže za zlomek ceny si zaplatíš nějaký subscription a můžeš si pak tvořit playlisty a hrát. Ještě je to jako teda zdokonalý o to, že kdekoliv, kde se připojíš k netu, cokoliv, co budeš chtít, to mi přijde, že je zase jako obrovský skok správným směrem. Jediný co, tak ten Beatport má jednu velkou mouchu. To znáš určitě i ty sám dobře, že co chceš vždycky nabídnout lidem. To něco navíc, něco novýho, něco, co ještě někdo ostatní jako třeba nehrajou. A tyhle nejvíc juicy věci, ale většinou na tom Beatportu nenajdeš. To je jako, že na základě tvýho nějakého obrovsky dlouhého hledání na DJ tracklistu a na poslouchávání setu. A to se obávám, že ten Beatport jako nepojme. No. Takže vždycky si pak je otázkou, jestli to zvládne fungovat tak, že ty si do toho jako i dodáš nějaké věci svoje. Jo, jo, určitě. Takže určitě, pak určitě. Si vezmeš to nejlepší z obou světů. No. Je to vlastně, můžeš tam dát co... Ale zase, je to mainstream ten Beatport. Není to prostě nic jako nějaký stahovač hudby, který je někde prostě pod pokličku. Je to věc, kterou znají všichni ve světě elektronické taneční hudby. Jo. Takže to... Jenom ještě zajímavý, protože do teďka to funguje tak, že ty jako label, když tam dáš track, tak Beatport si z toho ukousne nějaký procenta, když to někdo koupí. Jo. No a teď vlastně v oficiální tiskové zprávě, ve které mluví vice president Beatportu Romain Poulon, tak říká, že služba je přínosem nejen pro umělce, ale také pro nahrávací společnosti, protože to prý bude generovat větší tržby za streamování skladeb. A to znamená, že a dokonce si slibují, že nová generace DJů už bude vyrůstat jenom na tyhle těch věcech. Že nebudou flashky vlastně s metrikama. To v tom prohlášení on píše taky. A mě právě zaujala ta část toho, že by to mělo generovat víc peněz. Vlastně. Já teď jako přemýšlím jenom nad tím, jak... Protože že jo, klasický model, který funguje tak, ty to sám dobře víš, protože máte House Magazine Records, tak funguje tak, že vy prodáte track, Beatport si ukousne část, a zbytek jde vám. No ale u těchhle z těch věcí, jako jsou ty streamovací služby, viz i Spotify a podobně, tak tam jako neumím si představit, jak budou jako rozdělovat ten zisk, jako za jedno přehrání tvýho tracku v té apce, jako dostaneš nějaký halíře. Je to jako zvláštní, neumím si představit, jak to uchopí tohle. No. Já jsem, když jsem se za to zajímal, jak to má Spotify, tak tam to funguje tak, že když se to přehraje někdo, kdo má Spotify free, jako zadarmo, neplatí nic, tak ty taky úplně jako nic moc nedostáváš. Prostě. No a když je to někdo jako s premium accountem, tak tam je to pochopitelně logicky lepší a těch peněz, když máš hodně pak přehrání, tak může být i dost. No, ale právě problém je v tom, ve který zemi se oblíbí tvůj track. Nejlepší je samozřejmě mít přehrávaný track na Spotify v Americe, protože tam prostě ty lidi jsou zvyklí. Nejvyšší cena. Jsou lidi zvyklí platit za služby. Jo. Takže v některých zemích, prostě v Americe je to tak, že 80% uživatelů Spotify ho má zaplacený, jo. A u nás, nechci lhát, nevím kolik to je, ale může to být klidně obráceně. Jo. Může to být tak, že 20% uživatelů Spotify v Čechách se to platí. Já bych nás zase jako nepodceňoval. Já si myslím, že tady jako lidi se naučili tyhle věci. To s tou vlnou Netflixu prostě už mi přijde, že tady jako umíme využívat tyhle věci a že jako hojně využívá hlavně mladá generace, to bych se nebál.
Ty kdyby dělá fakt check? Neudělá. Neudělám. No každopádně v tomhletom já se teda budoucnost, tam nejstří otázka je, jak to bude fungovat, když pojedeš někam na vesnici hrát třeba kde internet. A taky ale pak je otázkou, my tady za sebou máme stage, jo, protože sedíme v retru a co je na té stage, jsou tam playery a mix klasický a teď je otázkou, jestli tohle z toho bude cesta, anebo jestli vlastně budeš s notebookem připojený jako na ten setup, který je teď jako zlatým standardem, jo? Protože hraje se z playerů a podle mě se z nich hrát bude. Podle mě jako nepřijde doba teď v blízké budoucnosti, kdyby se používala jedna placatá konzole s notebookem. Já bych v této době vyhrál něče i z YouTube klidně, ale... Já bych hrál tady ze stolu, kdyby to... Přátelé, já jsem přišel a první, co jsem šel dělat, tak jsem si tady šel do rohu zkontrolovat basový bedny, protože tady je takový můj place, kde vždycky přijdu, tam si stoupnu, tak jsem si zaspomínal aspoň. Tenhle place zná hodně lidí v retru. K base. Base. Ok, zpátky k těm technologiím. No takže Beatport přišel s tím řešením, vypadá to, že konkurence nějaká samozřejmě je, ale oni tím, že mají tu databázi, tu knihovnu, těch tracků, prostě jich tam tolik, tak budou to umět asi kluci prodat, no? Zajímavá věc. Myslím, že to musí být trší. OK, máš tam ještě nějaký témata teda? Já tady ještě taky mám něco připravený. Jasně. Já tady mám ještě, že jsem taky chtěl probrat to, co na to navazuje, co vůbec jako House Magazine Records a vy, protože byste, že ho založili vlastně label plnohodnotný, který navíc není jako ani nějak žánrově zaměřený, ale máte tam to spoustu od Deep Houseu přes dokonce vlastně techno EP, který měl na starosti Subgate. Je to tak. Nepletu. A co tvůj pohled teda, jako člověk, který tady zkusil si založit svůj vlastní label, jak to jde na český půdě? Nevyděláte na tom. Ne, každopádně... Jestli si někdo myslí, že Tygimu přišlo do prasátka, tak nic. Z prasátka možná. Já jsem to chtěl dlouho vlastně dělat, ten label, ale tam byl problém nedostatek času, teďka v té koroně čas byl. A co se týče té legislativy a těch věcí kolem, tak to je jako peklo. Jako ještě jednou velký Christu Sadlerovi, který mi jako pomohl s hodně věcma, má taky vydavatelství. Takže on jako byl takový mentor, který dal tu ruku pomocnou. Jo. To je super. Chris nám s tím jako hodně pomohl. Vlastně s Martinem, s Matamaru vlastně to děláme. A tam jako ty věci při založení labelu, kdy ty musíš mít nějakou distribuční společnost, který taky odevzdáváš procenta prostě, že jo. Teď musíš mít to nahrávání na všechny ty platformy, aby to šlo v nějaký kvalitě, že jo, nějaký promo prostě pořešit. Je tam spousta jako věcí, které se kolem toho musí dělat. Takže klasicky navenek člověk vidí, že někde na stránce se prezentuje to, že jste vydali track, ale to, co je zatím, je obrovská strašně paleta věcí a aktivit. Já ale každý den na tom nechám třeba 2 hodiny času, no. Většinou jako po nocích nebo něco, tak ale to není jako, jsou tam věci, které ty nevidíš a musíš jako odepisovat těm lidem, máme tam jako prodlevy, já se jako umlouvám těm producentům, kluci jako píšou často. Možná zajímavý pro všechny, co nás poslouchají a slyšejí, taky si říct, nevím, jestli to je nebo není tajný, ale jak pak fakt vypadá jako ten paying, protože jako nad vám jako vydavatelství to totiž nebude tak růžový, jak si lidi můžou, že jo, myslet, no. Kolik z toho tracku jako zbyde, když se řekne v procentech, umíš odhadnout? Hele, nejvíc, co vydělal nám jeden track, tak to bylo 400 korun. Takže, ale to je jako výjimečně, to je jako hodně výjimečný, jinak ty tracky nejvíc ti vydělají prodeje na Beatportu třeba, nebo takhle, ideálně na našich stránkách, my máme přímo e-shop, housemagazinerecords.com, a když se tam podíváte, je tam rozdělení i podle žánru a dá se tam koupit track za 25 korun. Když to tam koupíte, tak podpoříte přímo nás i přímo toho producenta. Nejde to přes nějaký distribuční služby a tak dále. Takže tam je to lepší, že se tak nerozdrobí. Tam je lepší to koupit jako pro nás samozřejmě. Je to, i mi to přijde, že to máme jednodušejc udělaný.
než Beatport asi ne, to bych se hodně fandil, ale je to jednoduchý, prostě je to na tři kliky, prostě dáš si track do košíku, dáš číslo karty a prostě koupit a stáhne se tě MP3, nebo pardon, jo, to je další věc, my jsme tam od nějakého šestého releaseu to prodáváme ve VAVu. Aby to bylo bezstrátový. Tak, aby to bylo, no, není to úplně flag, jako, no, jasně. Ale snažíme se o co nejlepší kvalitu, aby ty lidi dostávali, to bylo by the way přímo na žádost zákazníků, že nám jako psali prostě vyloženě, dejte nám VAVy prostě. Říkám, OK, dáme VAVy. Mm-hmm. No a z těch streamingů jako nic, tam jako ze Spotify ti občas něco jako přiteče. Tam je zajímavý spíš sledovat, kde všude se to jako poslouchá. Že třeba nějaký věci, třeba Xtekla Xter, náš producent, tak jeho track měl jako úspěch v Ázii, že prostě v Číně tam mají, my totiž distribujeme na nějakých 70 platform, jako až není jenom Spotify, jasně. Deezer prostě, hromada a jsou tam i čínský platformy nějaký a takhle a jeden jeho track se tam hrozně jako vyšvihnul prostě v Číně. No. Myslíš si, že to je asi teda i o tom, že může přijít nějaký ten moment, když se řeknu jako ošklivě, takže je to jako i o tom štěstíčku, nebo ošklivě? Že prostě se někde zadaří, někdo, dostanete se do trendu a to je jako ten bod zlomu. Potřebuješ, aby tohle přišlo naproti. Hmm. Myslím si, že ten takový máme, ale zatím na těch číslech to není úplně jako vidět. Hmm. Máme tam single od Patrika Kozuba, to je absolutně famózní věc, kterou mu tam naspíval jeden zpěvák. David Rockery se jmenuje. A to je na, to, ti říkám to, kdyby se dostalo prostě někam jako vejš, zkoušeli jsme jako oslovit, samozřejmě my odesíláme, máme nějaký maily, nějaký mailingový listy, nějaký kontakty, že jo, posíláme to napřímo, naše tracky jako mají supporty v zahraničí na toto. Zkoušeli jsme oslovit zahraniční jména, jestli u nás tě vidět, ale tam je zase problém skrz čísla, protože první, na co se tě ta zahraniční umělec je, kolik můžeš nabídnout views. Hmm. To je první otázka. Jo. A tam já prostě budu muset si views, já nevím, začít nakupovat asi, nebo nějakým způsobem, ale já nemám aktuálně, jak to doložit, protože když se podíváš na nějaký jiný label. To je prostě další obrovská investice vlastně vůbec jen do toho, aby to bylo vidět a to se ti ještě z toho nic nevrací v ten moment. Že? To jenom platíš a investuješ do toho, abys vůbec se dostal k těm lidem. A to ti vlastně ani nezaručuje, že to od tebe nakoupí. No. Já jsem zkoušel třeba i cílený reklamy jakoby našich songů prodat jako na Ameriku, protože to je taky další zajímavá věc. 80% songů, my máme, doteďka jsme prodali, tuším, na Beatportu nějakých 250 kusů, jako čehokoliv, prostě různých songů. A 80% toho se prodalo v USA. Aha, takže to bych si typ, že to bude 80 na 20 třeba Čechy. No, a ne. Tam, jako není to úplně takhle, prodávají se i v jiných zemích ty, ale už ty procenta pochopitelně pak jsou úplně jako jinak. Jo. Jasně. No, ale je to jako zajímavý, že vlastně v té době té pandemie, my jako chápem, že teďka jsou zavřený kluby, takže nemá kdo tu hudbu nakupovat a jsme zvědaví, co se stane, když se to otevře, tak my jako čekáme samozřejmě. No a myslíš si ale teda, že ten hlavní váš jako zákazník potenciální jsou ty DJs, že proto říkáš, určitě, jako, že jsou zavřený kluby, jestli jako bych se neotočil i jako tím směrem, že by od vás měli nakupovat všeobecně lidi? Ne, jako to není. Dneska už se MP3 nestahují do telefonu, dneska se to poslouchá na Spotify. To je pravda vlastně, proč by si někdo, to jsem řekl jako hodně scestně, proč bych si kupoval? No. Ale jestli nás někdo podpořit, pokud máš premium Spotify, když budeš poslouchat naše tracky, tak nám díky tomu prostě přitečou nějaký jako koruny třeba. Jako je takhle, je to asi 0,001 dolaru za ten poslech, ale... Takže když to prostě řeknu v kostce, spoustu dřiny, dá to možná tak radost a občas nějaký pocit zadosti učiní. Já s tom mám obrovskou radost. Já jsem z toho, kámo, hele, já tím nekecám, já prostě se vždycky, my jsme teďka zvýšili frekvenci releaseu, vždycky jsme dávali jenom ve středu, teď už dáváme středu i pátek, protože nám chodí hodně jakoby tracků od mladých producentů, za to díky, my jsme hrozně rádi, trvají nám odpovědi, chápu to, my tam máme nějaký tým lidí, který nebudu jmenovat, máme nějakou tabulku a vždycky hodnotějí ty songy, a když ty songy jako schválejí... A děláte si to silný? Je to, jste přísný? Na to, jak, co jak kdo? Já teda přiznám se, že moc ne. No tak jasně, ty máš radost, že to já chodí. Mám radost, že mi to... Protože takhle, já jsem ten, který odepisuje tím lidem, víš? Jasně, ty jsi hodnej policajt. No tak zkus někoho prásknout, to je největší kritik.
To nemůžeš. Nemůžeš. To nemůže být. Já jsem hlavně řekl i těm producentům, jsem slíbil, že je nechceme zmiňovat kvůli tomu, aby třeba, protože mi se často se mi stává, že mi píšou kluci jako do Messengeru, na Instagram. Vlastně každý den mi chodí minimální zpráva. Mm-hmm. Jakože, hele, proč tohle nejde a můžu to udělat takhle, anebo tohle vám posílám a můžete mi tohle vydat, víš, takže, a je to hrozně blbý. A všem, jako já jim říkám, pište prosím na mail, je tam prostě 5 lidí, kteří o tom rozhoduje, můžu to udělat sám, jako. No jo, tak jo. Takže v tomhle tom. No a teďka ještě poslední věc, kterou jsem k tomu chtěl říct. My jsme hrozně rádi a proto my jsme teďka domluvili, je to úplně exkluzivní to, co tady řeknu, v květnu bychom rádi spustili soutěž, bude to měsíční contest, máme tam hodnotní ceny, který nám věnoval Profi DJ do toho, dostali jsme tam jako první cenu reproduktory za 10 000 korun na produkci, druhá cena tam bude, pochopitelně dostane ten člověk i release od nás, pak tam je druhá, třetí cena a tak dále, tak dále. Vlastně jsou tam i nějaké pozvánky do rádií pro ty producenty a tak dále, co jsme domluvili mezi tím. A tohle to chceme pustit na měsíc contest, během toho měsíce nám lidi budou posílat tracky a prostě ty první tři vyhrajou jedna, která release a ty věcní ceny, o kterých jsem mluvil. A o to si slibujeme, že nám zase přitočí nějaký tracky. A hlavně, co my chceme, zase to vyrazit někam do světa. Takže my k tomu máme i nějaký prostě promo kampaně, rozesíláme to asi zhruba na 1500 e-mailů. V těch e-mailech máme nejen velký producenty, konstantně nám reaguje management Dona Diabla, ten nám odepisuje pravidelně na e-maily, mají nám to i hodnotí, říká, aha, tohle je dobrý, tohle není, jako. Takže tohle to je v tom zahrnutý nějaký. Takže problém. Prostě furt se snažíte jít dopředu. Pořád. Je co dělat. Pořád. Takže já v tom labelu, jako možná to mě očích, ale vidím v tom jako velkou budoucnost. Na té české scéně mi nepřijde nějaký label, že by to nějak šlapal a chceme to šlapat. A hlavně, aby se někdo konečně jako z těch Čech teda prosadil už v tom zahraničí jako díky ty produkci. Protože když se to stane, tak budou zaostřovat i na ty ostatní. Jo. Ale to je možná zajímavý zmínit, udělám taky klukům trochu reklamu, pomůžem, že teď se povedlo Golpemu vydat track na labelu Spartaka, jo. Což není malá věc vůbec, to je super. Stejně tak teď vydával nový track Subgate, jo. To bylo myslím na labelu, ne celý EP, a teď doufám, že neřeknu blbost, na labelu Phobic. Takže jako tady šlapou do toho další lidi, jo, ale zase no, vydáš track jako na label Spartaka, je to super, ale ještě víc to pushnout. A on, ten Golpes je moc dobře toho vědomý, že mi dneska psal. Jo, takže zdravíme. Zdravíme Golpa. A říkal, že by potřeboval tam pomoct trošku s promem, takže rádi, já jsem mu říkal, hele jasně, prostě pro mě Golpa je jeden z nejlepších techno DJů vůbec jako v Čechách. Říkám určitě rád, pošli mi prostě ty věci, které tu máš a rádi ti dáme tiskovou zprávu k nám na House Magazine. A takže to tam bude. Můžu prozradit, že s ním chystáme i nějaký track k nám na label. Vlastně my jsme ho zkušeli oslovat několikrát, jenže on je opravdu jako... Zajímavý je, oba dva jsou technaři, všiml jsi? Že jak Subgate, tak Golpe jsou technolí, že jo? No. Jo, takže a když si vemeš, třeba ty EDMkaře se tolik toho jako nesypu. A ten Subgate je nezavřený furt ve studiu. No tak... Furt? Já jsem se s ním bavil, když jsme jeli vlastně z natáčení, kdy byl naším hostem. A on říkal, jako, že má naprodukováno tolik věcí, které jsou v šuflíku. No. Jo, to je prostě... Nebo dělal celý set z vlastní produkce. No. To je jako na český poměry úplně jako super věc. Jako moc nahrát set ze svojí produkce, no tak to je hustý. Fantazie. No, ten by měl podle mě vydat album. Měl bych ještě tak label. Takže Subgate. Ondro, jestli nás poslucháš. Měl bys vydat album, podle mě. No, takže, no ale mě to hrozně sympatický, že kluci do toho šlapou. Prostě. Hlavně já si nemyslím, že dobrý v té době usnul na Vavřínech, ale furt něco pro to dělat. A tímhletím oni pomáhají i té scéně, že, protože každý ten track oni musí odpromovat, že jo, dát těm lidem najevo, ale tady jsem něco dělal, prostě tohle. Takže za mě jako super jako aktivita. No. Tak pojďme dál, co tam máme? Ale já teď mám ještě, a to je dobrý, možná to taky zrovna takhle lehce navazuje, že vlastně Fedele Grant poprosil fanoušky, aby s ním natočili videoklip. Fanoušci měli poslat nějaký svoje domácí videa, teď si nepředstavujte úplně domácí videa. Takže Fedele Grant poprosil lidi o domácí videa. Ale prostě to, co natočí doma, měli tam nějaký banery v rukách a tak dále, a oni to pak nastříhali do videoklipu.
A mě vlastně na tohleto téma došlo, že to je jako dobrá součást toho marketingu tvořit tu komunitu kolem sebe. Tam totiž přidává jako jeden zajímavý prvek se do toho, že klasický jako poučky marketingu, že prostě většina těch DJs, bohužel, si myslím i ve světě, to není jen tady, funguje tak, že jenom sypou do lidí ven ty věci. Ale jako je potřeba pracovat s těma lidma naspátek, že jo, sbírat feedback, zapojit je. Tohle je třeba krásný příklad toho, jak ty lidi zapojíš. Myslím, že Armin dělal taky hodně takových různých aktivit, ne? Jo, zatím musím říct, já jsem se teď zúčastnil toho jeho pub kvízu, neviděl on dělal pub kvíz. Jo, přímo v Asotu, byl to livestream Asotu. No, tak vidíš, to a jsi potvrdil. Měli tam apku, já jim možná někde v telefonu ještě, a já teďka nevím, jak se jmenuje přesně, si to stáhnul a může si tam udělat pub kvíz dokoliv. Já jsem přemýšlel, že bychom mohli taky ze srandy třeba takhle jako after někdy party udělat, fakt, vemeš tam nějaký jako to. Měli tam teda dost těžké otázky, jako typu, co řekl Orjan Nielsen ve studiu při vysílání ASOT 450, který byl před 4 rokama. Takže jsem se úplně jako nechytal. Ale byl tam borec, teď jako vyhrál to a měl fakt jako všechno správně. No. To jsem jako velký znalec ASOTu a říkal jim tam, že právě sleduje jako ASOT prostě každý jako každý čtvrtek a že jako je to zažraný. Ale bylo tam hodně otázky na ty víkendové ASOTy, to jsou takový z té edice, který se dělá jakože ASOT, já nevím, 800 a vysílá se vždycky od někať, prostě, tak Armita má jaký lidi přímo z té akce, že ve studiu. Seš fanouškem hledání těchto nových cest, práce super, s těma lidma? To je super. Ale ještě teďka, kdo to umí nejlíp tady na československé scéně, je určitě EKG. Ten teďka přes tu karanténu, mezi tím, co všichni jako padali jim aktivita, tak jemu to vyrostlo, nebo na mě ty jeho příspěvky skáčou pořád, ne, že bych to snad třeba až tak extrémně lajkoval, nebo se o to zajímal, ale Facebook ti zvyšuje dosah, čím víc tam máš lajků, komentů. Prostě. Lidi dělají lidi. A jemu to ten Facebook prostě ten dosah tak zvyšuje a nejsou to přitom vůbec jako složitý věci, ale zapojuje ty lidi jako do dění, víš. Takže on tam dá typickou, já nevím, nějakou fotku a zeptá se. Jednou jsem se zapojil do diskuze, to je pravda, když se zeptal, jestli máte fotku s někým slavným, dejte mi do komentářů. Tak jsem teda hodně namachrovaný a znal jsem vysoko nahoru, tak jsem dal fotku s Avičím. Je fakt, že prostě těch příspěvků, které tam bylo, jako neskutečně. A ty lidi mu tam dávali fotky s ním. To je super. To je dobrý. To chceš, aby jo, se dělal. Takže on opravdu každý den přidává příspěvek a má tam jako stovky lajků a stovky komentů, prostě nebo desítky komentů. Tam je i hrozně důležitý si ale říct, že jedna věc je dělat jako obsah a druhá věc je dělat kvalitní obsah. Tak. Ono to může být jednoduchý, jo, ale musí to mít hlavu, patu. Tak. Ale já jsem si všiml, že já jsem taky, třeba jsem tam pak viděl příspěvek, kdy jak tam sdílil fotku ovladače, který měl asi jeho babička nebo někdo a měli v igelitovém pytlíku. Já nevím, si pamatuješ, prostě některý prarodiče dávali si dálkový ovladače do igelitového pytlíku, aby se jako neumaštili. Ne. Fakt? No, dávalo se to v českých domácnostech. Dobře. No a jaká tam nazdílil prostě takovouhle fotku, jestli někdo z prarodičů to má taky. Tak to už mi přišlo, jako, že už je asi jako za hranou malinko možná. OK, to může být můj názor, ale zase. On tam měl prostě stovky lajků, prostě komenty, haha, moje babička taky. A teď ta komunita, prostě pracovala tam ta komunita sama, víš, na tomhle tom. Takže mně se to mohlo zdát to. A pak já, když jsem se koukal na nějaký zahraniční stránky, nebo zahraniční známý osobnosti, tak oni tam ale dělali úplně to samý. Oni prostě známí celebrity sdílají prostě nějaký úplně funny video, já nevím, kde upadne prostě pes jako do vody, nebo prostě víš, úplně jako kravina, která jako není kvalitativní. Ta relevance. Vůbec, nulová, tyjo. Ale prostě... Toho právě nejsem úplně fanouškem. Ale jasně, každý to chce dělat jinak, jo. Máš samozřejmě umělce, který se dá jenom tyhle věci, a pak máš umělce nebo profily, to je jedno. Jo? Můžeš mít profily. Který jsou na tom postaven. No, ale budeš tam mít jako dosah, no, prostě. Jo. Takže o tom to je. A jestli někdo tady správně zpracuje s komunitou, nebo kdo uměl si tu komunitu udělat kolem sebe, tak je to určitě EKG Slovenska. To je jako neuvěřitelný, co on dokáže. A ono tady, že u nás bych řekl, že i Roman
Že Manene taky se jako dokázal postavit kolem sebe. A to je, vidíš, zajímavý okruh lidí. To je druhý jako případ. On si na ten profil nedává dálkový ovladač prostě v igelitovém pytlíku. Jasně. Ten naopak třeba asi, já teda bych opravdu přiznal, Romana tolik nesedu, ale mně nepřijde zase tolik aktivní na sociálních sítích jako třeba EKG, který opravdu sype content každý den, jo, a tohleto. A Roman asi jde tou cestou spíš jako, že vydám set jako třeba, já nevím, jednou za půl roku prostě. Ale našláplý. Tak, ale aby to prostě vypadalo, aby to mělo prostě ten drive, že, který to potřebuje. Takže u té práce s těma lidma jsem si teď vzpomněl na Marshmallowa taky, který vlastně dělal obrovský koncert v Minecraftu. Fortnite. Nebo ve Fortniteu. A teďka v Minecraftu to bude mít reveal. Jo, tak tady dokonce prezentuješ. Tygy tady sedí v mikině labelu reveal. Tak to zima, no. No já jako se přiznám, že mrznu. No, Marshmallow dělal Fortniteu, ale tam je to daný tím, že to je zajímavý zase, nejmladší věková jako skupina, prostě pro kterýkoliv DJ na světě je u Marshmallow. Je to tady daný tu maskou prostě, to je něčem jiným není. Prostě. No, z druhého konce Deadmau5 má jako podle mě věkovou skupinu posluchačů jako silně nad průměrem, že to budou starší lidi a taky, že jo, je to týpek v masce. No, ale ten má... Jasně, ale ten Marshmallow je takovej, to je spíš jako víc pro děti. Jasně. Takový, jako... jestli můžeme dál, tak jo, mě k tomu napadá jedna věc, co jsem ještě chtěl probrat, protože já jsem teď viděl skvělý video od Deadmauze, kde on popisuje to, že vlastně, když si jako nalijem čistého vína, takže už v té hudbě ty paterny a ty melodie a tyhle věci už se opakujou. Že prostě všechny věci byly takřka vymyšlený a jde už jenom o to, jako jak je do sebe ty pucle skládáš, jo, a jenom je prohazuješ a něco měníš. Ale co ještě jde dál dělat jinak, je za něj to, že my si můžeme hrát s tím, jak ten zvuk zní. Jo, to, co dělá ten zvuk zvukem, ta nota, tak to ještě jsme podle něj jako v plenkách a můžeme jít jako ještě dál a dál. A druhá věc, on skvěle využívá, stejně tak Eric Pretz, skvěle využívají nové technologie při svých eventech a show, kde vlastně, že jo, Eric Pretz je prostě v tom obrovském hologramu, což je úplně jako šílená věc. Deadmau5 má prostě tu svoji obrovskou kostku a ještě k tomu on hraje. On nehraje, přátelé, na playerech, ale on hraje na obrovský dotykový obrazovce, kde on pouští ty jednotlivé zvuky dotykama prstů. A prostě mně se hrozně jako líbí, že jsou další cesty a jde jako se posouvat dál aspoň tímhle směrem. No, jako tam jsou pro mě jako dvě různé jako témata. Jedna je ta vizuální stránka a jedna ta audio stránka. Tak. A já si pamatuju, já jsem byl na, myslím, že se jmenoval Electronic Beats Conference, to bylo v Praze, dělali to ve Stormu, pod záštitou tým Balkanák sponzoroval. A mluvil tam tehda Tomáš Nezval. To je člověk, který stojí za těma hardcore akcema v Letňanech. Oni dělají Devastator, se to jmenuje. Vím. No. Oblíbený event. Jo. No a teď oni tam mají právě i ty pěkný, na té stage, ty pěkný dekorace a tyhle ty věci, že si nechávají dělat vlastně na míru ty různý, já nevím, tam maska tam byla třeba taková obrovská. Tohleto. Prostě ten stage design, aby byl jako fakt vyladěný, to oni na to dá se dávají jako velký metr. No a on tam mluvil právě trošku jako vizionář, trošku jako Elon Musk, trošku tak jako pološíleně, ale podle mě si říkal, tyjo, co když jako prostě... Je to dobrý. Kdy on jako predikoval, že na festivalech prostě, já nevím, za kolik let, to číslo teďka nevím, budeme chodit jako s nějakýma brýlema, třeba 3D brýlema, který budou umocňovat různý jako zážitek. Musí to být 3D, ale budou tam jako různý holografické věci, třeba jako dodělaný. A že bude mnohem víc záležet na tom vizuálnu prostě toho festiáku. To se říká celkově, že polovina úspěchu u festiáků je nejen prostě ta hudba, ale ten vibe, no, to místo, jo. Ten, co je Mácháč? No, jasně. Mácháč je o místě. Určitě, definitivně. To je, jako, a je to boží na té pláži. Ale můžeš nadávat, jak chceš, že máš písek v botách, ale má to něco do sebe prostě tam. Jako. To miluješ a nenávidíš. Vždycky máš takhle ten důlek, každý, kdo jezdí na Mácháč, tak ví, máš vyšlapáno pod sebou. A...
No, no. Takže, takže tohleto. Já mám dva kamarády shodou okolností a ty tak strašně moc chtěli jako vidět Armina s Hardwellem, když tam byli v tom roce 2018. A ten kamarád, ten klučina, tak on je na vozejčku právě. A řešili to právě přístup, že? Že to na celý písku. No ale nedali se a fakt tam jako jel. Fakt tolik, tak moc chtěl prostě vidět toho Armina jako s tím Hardwellem na tom, že přijedu do Čech, takže vyrazili tam a zvládli to. Jako, že, super. Takže jako... Takže ono, když se chce, takže jasně, to místo může být takový, si až tehdy jsem si uvědomil vlastně, jak je jako složitý pro tyhle lidi třeba. To. A k tomu je zase ale důležitý říct, že všechny tyhle parády něco stojí. Stejně jak říkal Enrico naposled, no. To samý Erik Pritz mluvil o tom, že jako lidi nemají vůbec představu, co to je, a Deadmau5 má celý dokument nějakých 20-30 minut o tom, kde on popisuje, protože on je fakt geek, on jako ví, jak ty věci fungují a proč to tak je, on se podílí na tom designu a setupu všech těch věcí a on tam prostě mluví o tom, jako co to stojí a že je to tým třeba 15 lidí, který pro něj pracují na tom, aby mohli tuhle parádu udělat pro ty lidi. A samozřejmě, že pak asi je pro spoustu umělců jako jednodušší si říct, hele, já to budu dělat tak, jak to dělají všichni ostatní, přijedu na stage, flešku, nazdar. Jo, že je potřeba taky to jako na to koukat, že je to fakt jako velká přidaná hodnota těch lidí. Že to nevybočuješ. No, víš, jakože proto oni jsou tam, kde jsou, jo. To tenkrát, když Erik Pritz zveřejnil to video prostě z toho Halosféry. To byl virál, jako. Obrovský virál, co jako prostě říkal, cože, co to je, jako, víš, prostě, nesmysl. Kdo neviděl, tak si najděte na YouTube Erika Pritze hologram. Doporučuji. A to budete opravdu koukat. A to samý, zadejte si Deadmau5 Cube. Jo, taky prostě nádherná. A ještě si pamatuju, kdysi, to už taky x let naspátek, tak měl Skrillex tu loď takovou, takže to vlastně taky, že jo. A vůbec teďka, když k tomu dostáváme, tak některý ty umělci, které o tom, že zastrčejí flešku, ale mají požadavek na to, jak musí ta stage vypadat. A některý z nich jsou dost náročný tak, na booking, aby vůbec to, splnil. Není to úplně sranda, že jo. Prostě pro takový Ed Sheeran, který tam přijde s kytarou. Hotovo. Ne, tak ten měl taky svůj stage na tu poslední tour, že jo, a která byla nějakým způsobem koncipovaná. Ale tohle mě ještě se vracím ke Swedish House Mafia vlastně. No že, tak že vlastně... to bylo úplně nesmyslný. Já jsem byl v Foutu aréně, když no, byl. Jasně. Já jsem brečel. Já se přiznám, že jsem plakal na konci. To bylo normálně... No ale k těm stageovým požadavkům já jsem chtěl vlastně k Ultra, když oni vlastně sloučili na tom Ultra, tak oni vlastně kvůli tomu museli předělat celou jako stage na Ultra, musela být různě. Jsem tak dávě nějaký rozhovor s Adamem Rusakov, se jmenuje, myslím, z majitelů Ultra, a to tam právě popisoval, jak oni museli změnit celou tu stage, no kvůli tomu. No taktiky, já myslím, že jdem do finále, ne? To je dlouhý, viď? Je mi zima. Je mi zima a mám kocovinu, přátelé, přiznávám se. Mě teďka lidi psali, dokonce dva, nezávisle na sobě. Máte to moc krátký, ty podcasty. Fakt. Je takhle, tak to je jako jedna věc, která mi udělala hroznou radost. To se musíme taky poplácat takhle i veřejně, že my zatím, no tak rozhodně z toho nic nemáme, ale ani nemáme zatím jako nějaký úplně šílený dosah. Ale vy, co posloucháte a koukáte, tak koukáte od začátku do konce. To je pro mě jako super, jo, a je to jako důležitý, že pro nás je tohle skvělá zpětná vazba, že vás to baví a že, to, že prostě tady nesedíme jen tak jako neplácáme do větru. To je pravda, koukali jsme na statistiky a v těch statistikách vyplývá, že vlastně ten odpad těch lidí, kteří to počase vypnou, je minimální, že to opravdu většina doposlouchá až do konce. No. Že čekal jsem, že tam, já nevím, že třeba polovina lidí to doposlouchá nebo takový, protože ten odpad kolikrát je jakoby, odpad těch lidí je kolikrát hodně jako častý u těch projektů nebo věcí, ale opravdu jako, je to dobrý, no. To dělá radost. Radost, no. No tak jo, s touhle bombou se asi rozloučíme, ne? Tak jo, tak díky, že jste tady byli. Děkujem, Milan Verza tady byl dneska s náma, nastavoval nám techniku, tak díky takovou aspoň malou reklamu na závěr. A díky Retru, jsme v Retro Music Hall dneska, díky za zapůjčení prostoru, i když je tu holemo zima. A příště se pokusíme určitě další zajímavý místa a prostory, takže je se na co těšit, si myslím. Tak jo, díky. Tak se mějte. Čau.